Kytice. A opět tady náměstí Příbramy. Při příbramském půlmaratonu je výstava vozidel, je tu je nový Nissan Leaf. 40 minut do startu dalšího ročníku příbramského půlmaratonu. Elektromobil. Zajímavý design. Moc se mi to nelíbí. Popravdě. Určitě vypadá mnohem líp než minulá generace. Ale furt je to hodně takový futuristický styl. Design. Já ani vidět, že to je prostě jiná kategorie vozidla. Ale tak třeba se to někomu líbí. Tak jo. Jsou tady ještě samozřejmě Nissan Qashqai, X-Trail. A to už každý zná, tohle to jsem ještě neviděl naživo. A asi jsem ani o nic nepřišel, tak jo, kdyby ty moje videa, příště ahoj.